tak to byl jednou jeden rybář a ten měl ženu a oba dva bydleli na břehu moře ve velikánský láhvi od odstano. Můžete si představit, jak se tam v té láhvi páchlo kysele. No ale byli chudí, tak co měli dělat? Rybář chodil na ryby a žena čekala doma na úlovek. Ale jak to bývá u rybářů, žena se víc nadčekala, než on chytil. Jednou takhle v úterý to bylo, myslím, rybář si vzal žížaly, škubánek a bramboru, napích to všecko na tři udice, rozmách se pěkně nad hlavou to pěkně zatočil až bruňk. Zapích prut a čekal na zabrání. Ani se pořádně neusadil a ryba zabrala. Nejdřív čukla pak, pak zas. A najednou se šňůra natahuje, natahuje, rybář sek a už ji táhne. Bránila se, pěkně se bránila, jen se je pravda. Ale rybář nepovolila, už se voda čeří a ejhle, zlatá ryba. Dobrejch sedm kilo. Hej, rybáři, někdo volá. No, daleko široko. Nikdo není, rybář kouká. Hej, rybáři, pust mě, nech mě žít. Rybář kouká jako blázen. Ryba mluví. Udit se jí vadila ve výslovnosti, pravda, šišlala trošku, ale nicméně rozuměl, jasně jak říká, puštně, mě, pušt mě, já nejsem skutečná ryba, já jsem zakletý princ. No, ryba, která mluví stejně, nemůže být dobrá, pomyslel si rybář a povídá, a no, tak dobrá, tak si jdi. A pustil ji. Ale nějak mu to otrávilo rybolov, tak složil pruty a jde domů. Tak co chytil, ptá se žena. Ale chytil jsem rybu. Rybu, která byla princ, no, tak se mi pustil. A to si za to nic nechtěl? ptá se rybářova žena. Dal si rybě život, či ne? A to se zadarmo nedělá, tak běž zpátky a požádej o něco. A oči mám požádat? No třeba o novou chalupu. Smrdí to tady po octě a byt nemůžeme nikde sehnat. Běž a řekni o chalupu. No tak šel. Nechtělo se mu prosit rybu, ale, ale, nechtělo se mu taky hádat se s ženou. Přišel k moři a všiml si, že už není tak průzračné, jako před chvíli. Žloutlo a trošku se kalilo. Stoupl si na skálu a spustil. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. A ryba se zjeví a povídá. No co chce tvá žena? Říká, že když jsem tě pustil, že mě máš odměnit. Nelíbí se jí bydlet v láhvi od tak chce chalupu. Jdi domů, má chalupu. Rybá jde domů a vidí ženu, jak čeká před chalupou. No pojď dál, povídá a vede ho do chalupy. Pěkné tři pokoje, jeden veliký a dva malé s postelemi. Kuchyň plná nádobí, pánví, hrnků a všeho, co je potřeby k životu. Tak vidíš, povídá žena. Máme chalupu. A pěknou. Do smrti máme pokoj, libuje si rybář. No, to se ještě uvidí. Odsekla praktická žena, uvařila večeři a šli pod duchnu. Asi tak za 14 dní začala žena fňukat, že pro je chalupa malá, že pro se jí nic nikam nevejde a že nemá kam uvést hosty a todle a támle a kde si a co si a že zkrátka jde rybář a řekne rybě, že potřebují vilu. Vilu? No co, nědi. Ryba to ráda udělá, dala chalupu, dá vilu. S těžkým srdcem šel rybář. Přišel k moři, voda kalna něm kalná, šedivá, hustá. Ale klidná. Postavil se na skálu. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou, jako šídlo a pálí dobré bydlo. A ryba se zjeví a povídá, no co je zas? Ale má žena jako hmm, tento noh. No chtěla by vilu. Jdi domů, má vilu. Kdy rybář doma kouká, před vilou stojí jeho žena a zve ho dál. He, to koukáš, <laughs> co? A všude plno služebnictva se klaní, poklona pane šéf, Šofér čistí kabriolet, kuchařky ruku líbají, milostivá paní rybářka s nosem nahoru spokoje do pokoje provádí, lustry z křišťálu rozsvědcuje, zhasíná, do ledničky koukne a výidelně s mužem zasedá. Stůl plný jídla, vína Chateau v du Pap, Nuit Saint-Georges, líp Frau Milch, Marsala. A z oken jídelny je vidět park plno květin a dále obraz jeleny, zajíci, bažanty a holubník na dobře jako chrám veliký. Ha, máme do smrti postaráno, jíhne rybář. To se uvidí, ocekla praktická žena. A najedli se, napili se a šli pod péřové deky. Ráno se žena probudí, muž ještě spí. Koukne z okna vidí krajinu sluníčkem zahřátou, v dálce hory, ale nevidí oblaka a neslyší síkorky. Vidí jenom majetek a majetek a slyší jenom zvonit, co zní jako zlato, jako zlato. Hej, vstávej! Voblíkni se, hajdy k rybě. řekni, že chci být králem na celou zemi. Co? co králem? Kdo? Já, ty moulo, běž k rybě, ale to nebudu žádat, máme dost. Možná ty, já ne. Mobli k sádí, dala vilu, dá království. Zase s těžším srdcem. To cestou k moři jde muž. Ví, že nedělá dobře. No ale co, co má dělat teda? Ženy se bojí a jejich nášků se bojí a jdou mu na nervy. A moře je černé od dna se kopce vody obracejí a smrdí hnilobou. Postaví se na skalu zlatá rybo, slyš má slova. Byle z vody a zjev se znova, no. Vy to víš, já mám ženu zlou jako šídla, a pálí dobré bydlo. No co chce tvá žena? U, žena? No, chce být králem. Jdi domů, je králem. A z se stal zámek. Plno věží a věžiček a všude vojsko a zlato a ocel a meče a erby a sluhové a dvořaní a nevolníci a hudba a smích a ticho a pláč. Pláč dole ve věžích. Ale tam rybář nepřišel. On vešel do veliké síně, kde bylo plno dvořanů. Vévodové a knížata, arci knížata a biskupové, arcibiskupové a preláti, magnáti, grófové a lokajové, vojáci a generálové, hlupáci a arcihlupáci, ale to pod řády a řetězy nebylo k poznání. Všichni se hluboce se klaněli, protože neměli páteř. Tu jim vyndal krejčí, aby jim líp seděli obleky. A nad nimi nahoře, na trůně míly vysokém z rzího zlata, Seděla jeho žena na hlavě diamantovou korunu a v ruce žezlo. Po stranách stály dvorní dámy, každá o hlavu menší než ta první, od největší po nejmenší a tupě se usmívaly. Tak co? Tak si králem, ptá se muž. Baže, povídá rybářka, králem jsem. No tak to máme teď opravdu do smrti postaráno, nic nemáme. Katí se žena a žene se poschode z trůnu, šlápne si na vlečku a plác. Leží na parketách a zatímco dvořané umdlévají a jiní pomáhají, katí se žena a hned se sebere zpátky k rybě, že chce být císařem. Nepudu, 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 máš dost. Pudeš, nebo budeš vohlavu kratší, jsem tvůj král. No tak šel. Srdce z olova nohy vlekl až se k moři dovlekl. A moře bylo černé, jako by kvasilo. Bubliny jak z bahna šly k povrchu. A puch ležel na hladině a zvedla se vychřice, takže sotva stál na skále, sotva se udržel, když z zlatá rybo. Slyš má slova, vylez z vody, že se znova mám ženu zlou, zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. No, co je tentokrát? No chce být císařem. Jdi domů, je císař. A ze zámku se stala tvrz a hrad a palác v jednom. Zdi z alabastru, kování ze zlata, a víc vojska kolem a víc povolení ke vstupu a víc prohlídek vstupujících a víc hluku a víc hudby a víc smíchu a víc ticha a víc pláče dole ve věžích. Ale to neslyšel, protože vstoupil do obrovského sálu, kde byly mraky knížat a erteplat a králu a místodržitelů a více králů a více místodržitelů a diplomatů a, a, a více diplomatů a hlupáků a více hlupáků, ale to nebylo k poznání, protože měli více řádů a více řečezů. A uprostřed byl trůn z platiny, dvě míle vysoký, a tam nahoře seděla rybářka a na hlavě korunu z uranu, žezlo z rádia a říšské jablko zlatá reneta. Po straně trůnu stáli těžko oděnci, první dvě míle vysoký a každý druhý o hlavu menší až do úplného pumprdlíka osmi milimetrového a před trůnem tlačenice sultánů, šachů, maharádžů, rádžů, džů, ú. Hej, ženo, seš císař, volá nahoru rybář. A z výše dvou mil odpovídá žena. Nečum, neklábos, běž k rybě, chci být papež. Papež? Ne, Papež, hlupáku! Už běží rybář, už nemyslí, už neváhá, už jen dělá, co mu žena řekla. A vítr se vzedmul nad krajem, sníh a plískanice, u moře hukot příboje s každou vlnou miliony skřeků. Mraky se plouží po vodě a dýchat se nedá, jak vítr člověka zalkne. A přece se dostal na skálu. A přece zavolal zlatá Což Slyšela slova. Zavolal si jsem se a já mám se jako síla, a pálí dobrý v byl. No co, no co je opět? Papežem chce Jdi domů, je papež. Když přišel domů, uviděl obrovský chrám a kolem plno paláců a zahrad. Všude plno stráží, které mluvili švýcarsky. A všude vonělo kadidlo a cinkali zvonky, a šepot zpovědnic zněl, jak hukot Niagáry vzdálený. A v nejkrásnějším paláci na vysokém trůnu ze svíček seděla jeho žena na hlavě tiáru, třípatrovou korunu s nástavbou pěti křížků a šesti andělíčků, kteří stále zpívali Hosana a na tlustých kobercích leželi králové a císařové a poslanci a policejní ředitelové a byli se v prsa, jak se byli, řády zvonili. Tak, teď seš, teď seš papež, už nemůžeš být nic víc. To se uvidí, odsekla praktická žena a sestoupila z trůnu za zpěvu Halleluja, Halleluja. A šli na večeři. Když byli pojedli každý po hovězném hloubátku, přikryli se andělskými křídly a usnuli. Muž spal, jako kdyby ho do vody hodil. No, když se taky nalítal za ten boží den. Ale žena nemohla spát. Převalovala se na posteli, jako sousto trávy ve volský tlamně. A neusnout, a neusnout, a neusnout. Už začalo svítat. A jak ta kouká z okna, tak vidí, že se sluníčko vyhouplo nad obzor. Ukázalo čepičku, pak čelo. A jak se začalo usmívat na svět, světlo začalo tlačit městíc zahory jako, jako špunt do lahvičky. A tu napadlo rybásku něco hrozného. Rejpla loktem do muže, zbudil ho a křikla, honem se oblékej a utíkej za rybou. Chci pohybovat slunce a měsícem, ať to zařídí. No, muž se prozahuje, zývá, už jim nevěřil. A ne, ne, prosím, nech mě spát. Dolů z postele. Dolů z postele Lenochu a utíkej za rybou. A prásk stáhla ho z postele, vyhrnula si noční košili a bim, Kopla ho tam, na čem rybář obyčejně seděl. A žádný řeči. Nudím se a nechci se koukat, jak slunce a měsíc vychází a zapadají, kdy je napadne. Já to budu řídit a basta v pidli a do rybáře mydli. Ale želo, ty mi pamatuj se, to zařizuje pambu. Do toho ti nic není. A je mi. Já chci být pambu. Dala ryba chajdu, dala vilu, krále, císaře, papeže, Udělám mě bohem. Utíká muž k moři a strhla se bouře, že sotva na nohou se udržel. A důl vítr zelené listy rval ze stromu, domy kroužily ve víru jedlí a borovic, rybníky vysala hodil na louku jako plivanec. A ve tmě za svitu blesku jako krev červených přišel rybář k moři. A to moře zrvalo a ječelo, černé vlny s bílou korunkou dorážely na skály a dalo mu práci, aby je překřik zlatá rybo! Slyš má slova, vylez z vody, zjevce znova mám ženu zlou, jako šídlo a pálí dobrý bydlo. No, co tentokrát? Ech, moje žena, moje žena chce vládnout sluncem, chce vládnout měsícem a atom chce rozebrat a mničnou dráhu podojit. Co já vím, co ona všechno chce. No, ona chce být jako pámbu. Jdi domů. Najdeš jí v od odsta. No a tam ji našel. V smradu. Rozcuchanou. Mastnou. Se špinavým krkem. A s okousanými nechty. A tam to bažijou dodnes. dnes.